hubu jako a prostě čum na tu silnici. Prostě řiď a nemil do toho. Teď stojím na křižovatce. Vytáhnu A nebo mám vytáhnout své soudy. Vraží, Natáši. Co tam máš, Marty? Věna! Vole, jak na to mám asi odpovědět, co to za otázku do prdele. Gib mir jetzt bitte die Kamera, ansonsten muss ich mitzeigen. Německé spolkové země. Tak zněl název našeho zadání, které jsme měli do několika týdnů přeměnit do prezentace na hodinu němčiny. Měli jsme si utvořit prezentaci v PowerPointu a o tématu nějakou dobu obligátně mluvit. My jsme ovšem měli větší ambice. Chtěli jsme dělat větší věci. Chtěli jsme posouvat limity, bořit zaryté koleje a zkrátka udělat něco velkého, na co nikdo nebyl připraven. I přesto, že jsme chudí studenti, rozhodli jsme se poznat Německo a jeho spolkové země na vlastní kůži. Rozhodli jsme se vydat se do končin, kam pravděpodobně nikdo nejezdí. Rozhodli jsme se ptát se Němců a Čechů, co si o sobě navzájem myslí a zjistit, kdo Němci doopravdy jsou a jak moc jsme my, Češi, od nich vzdálení. Rozhodli jsme se projet většinu spolkových zemí a dostat se až k moři. Vítám vás tedy u dokumentárního snímku Zábavná cesta skrze Spolkovou republiku Německo ve Fábii. Naším dnešním hostem ve studiu je Matyáš Katina, autor a režisér dokumentu s názvem Zábavná výprava skrze Spolkovou republiku Německo ve Fábii. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme vám, že jste si nás udělal čas hned takhle po premiéře a rádi bychom vám dnes položili pár otázek. Můžete nám v pár větách shrnout tento dokument? Náš dokument s titulkem Zábavná výprava skrze Spolkovou republiku Německo byl velice složitý na realizaci. Alespoň tedy ve formě, pro kterou jsme se nakonec rozhodli. Byly zde ale i jiné možnosti, jak to pojmout. Dlouho jsme si pohrávali s myšlenkou, že bychom dokument pojali v normálnějším slova smyslu. Nakonec nám po chvilce přemýšlení došlo, že by to bylo moc tradiční. Jedna z myšlenek byla, že bychom se na ten dokument vysrali úplně. No a potom přišel Matyáš se svým obvyklým šibalským úsměvem a nabídl, proč neuděláme celý dokument. A já jsem mu na to řekl, ty jsi šílenec! Jenže potom to vyšlo. Prvním problémem naší expedice bylo bez pochyby auto. Jednalo se o Škodu Fábii z roku 2006. A proto je 1600 km velká výzva. A Valda začal být nedůvěřivý. Tak to je ono. Jo, máme jet, jo. No. To má jízdět jak mentál. Nelejpej do toho. Čím bys chtěl jet? No koroze, no koroze. Oh shit, tady nic není. Oh my god.だから無駄だっつったんだ。結局こうなんの目に見えてただろうが、あんたらがいくら頑張ったって俺らは生き残れない。I přes smutné vzpomínky bylo o dopravním prostředku rozhodnuto a začaly finální přípravy.
spacená, žhavá, opilá, pulsující, nedočkavá, žárlivá, nebezpečně dravá, spalující, zničující jako láva. Kalifornie, z té země nelze odejít, to po mně nemůžete chtít, to přece nejde, to přece nejde. Už jde. The Legend, ale je tam vidět úplný to jsem to popustil. Vole, dírami. Dobrý den, Zar. To jsme... Čau Petře. Herec číslo 1, Zar. Herec číslo 2, vítám. Tak máme tady, už se nám trošku rozednívá, ale Mount. No tak pánové. Ano, ty vole, ty jsi ale sexy man, vole, já se taky převleču. Kdyby do Kauflandu, ještě poslední zastávka, vole, před výjezdem, pozor na nás. Na to špetrávo. Jedem pro rohlíky do Kauflandu, bráško, to je swag prostě. Pro pivo pravděpodobně, protože vole, oni to nepřežijou bez piva. What you heard is what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. What? Wait for you to get it on your own. X gon' podíval jsem se kdy, vole, jak myslíš, jako včerejší, teďka, teď co jsi mi posílal na YouTube, teď jsem se fakt nekoukal. To nebude tam. Protože tady bude vidět ten kousek. Já si taky myslím, ještě kousek mi to jde o to, jak moc dobře to, já to ještě opravdu, mě zajímá, jak tam budeme vidět. Já vůbec třeba. Big Mac in French. Le Big Mac. They don't call it Big Mac? No, they call it Le Big... Poslechneme si, vole, pro zajímavost, co mám na CDčku. Zatím tam není moc potřeba, co slyšet, vole. Podíváme se, vytáhnu vám scénu. Ale mama vytáhnu svoje songy. Možná tak. Musíme sehnat v infocentru. Jo. Důležitým aspektem našeho dokumentu pak také byly rozhovory s Čechy a s Němci. Snažili jsme se zjistit, jaké předsudky mezi sebou Češi a Němci vlastně mají, a výsledky ze stran Čechů byly až na výjimky příjemně překvapující. Dobře, tak začneme. Co si myslíte o Němcích? No tak mám je rád. Dávaj dobrý dýška. Dávaj svodní dýška a... No dobrý, jdem na další otázku. Němci jsou mi blízký, studovala jsem v Německu, takže na ně mám kladný názor. No, že jsou velmi důslední, pracovití a jsou i velmi milí někdy. Dobře, jak podle vás vypadá typický Němec? Stejně jako my. Možná typický Němec jako důchodce vypadá trochu jinak jsou velmi podobní. Typický Němec má samozřejmě kroj a miluje klobásy. Jakou značku auta řídíte? Mercedes. Co si myslíte o Mercedesu? Dobrá kára, proto ji řídím, že jo? Řídím Opel. A co si myslíte obecně o německých autech? Německá auta mi přijdou jako jedny z nejlepších na světě. Šli byste pracovat do Německa, kdybyste dostali finančně výhodnou nabídku? Samozřejmě. Já si myslím, že určitě. A musel bych umět německy, že jo? Protože umím úplně... Teď ne, v budoucnu asi určitě. V budoucnu asi určitě, jasný. A vadí vám něco na Německu? No, že jsou někdy až moc důslední. Na Německu mi vadí, jak jsou Němci upjatý. Vadí vám něco na Německu? Německo. Dobře, chápu. A ještě mi vadí drahý vlaky. Chtěl byste se na něco zeptat Němců? Vole, jak na to mám asi odpovědět, co to je za otázku do prdele?
Jak vypadá typický Čech? Jestli si nechtějí rozmyslet, že naše pivo je lepší než jejich. Dobrý den, můžu se vás něco zeptat? Jo. My natáčíme dokument o německých spolkových zemích. Nevadí vám být na kameru? O německých spolkových zemích v Čechách? O německých spolkových zemích? O ježiš, no tady není žádná spolková země, ne? Jednoduchý otázky. Ano. Není to vědomostní. Není vůbec. Ne? Tak schválně teda. Tak dobře. Co si myslíte o Němcích? Normální, jako my, jako Češi. Jsou to lidi jako my. Všude jsou dobrý a špatný. Nemám s tím problémy, nejbližší sousedi. Jak podle vás vypadá typický Němec? Typický Němec. Jako já? Slušný člověk, v pohodě. Ty, co znám, jsou na první pohled nerozeznání od Čechů. Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? Nevadilo by vám, kdybyste byl na kameru? Ne. Dobře. Nebudu. Jo, nebudete na kameru, aha, pardon. Jakou značku auta řídíte? Já? Peugeot. Já Škodu. Mazdu. Volkswagen. A líbí se vám to? Jasně. A co si myslíte o německých autech? No, nevím, není na Peugeota. Tak znám jenom BMWky, ale tak dobrý, no. Měla jsem VW ještě do nedávna a máme vlastně Passata ještě, takže nemám nic proti německým autům. Super. Měla jsem Mercedes. Takže... On taky. だから無駄だっつったんだ。結局こうなんの目に見えてただろうが。 Šel byste pracovat do Německa, kdybyste dostal finančně výhodnou nabídku? Tak asi ne. Určitě. Asi bych nešel pracovat do Německa. Jsem spokojený tady v Čechách. Já neumím moc dobře německy a úplně mě to nikdy nějak nelákalo. Nevím, není to všechno jenom o penězích. I když jsem v oboru, kde určitě by mě tam vzali všema 10. A vadí vám něco na Německu? No, takový to jejich roztahování a křičení. Určitý lidi, ale jakoby po všechně ne. Ne, nic nevadí. Nevadí. Chtěl byste se na něco zeptat Němců? Ne. Ne, asi nepotřebuji nic vědět od nich konkrétně. No. Dobře. Já tam mám spoustu přátel, takže nevidím jako vysloveně konkrétně na něco ne. Was meinen die über tschechische Volk? Správně. Tak jo, děkujeme moc. Prosím. Mějte se. Já bych se chtěl zeptat, jaký mají názor na současnou jejich vládu? To všechno? Ano. To je trošku těžší. Sedůrku je to je těžší. Teda doufám, že to bylo řečeno. Ale počkej, co to je před náma? To dojede. To je Bavorák. Bavorák! Šťastnou cestu do servisu! Naše výprava počala v brzkých ranních hodinách výjezdem z Mariánských Lázní. Kromě natáčecího vybavení jsme si toho sebou moc nevzali, jelikož to hodláme vynahradit naší urputností a odhodláním. Veškeré pití a jídlo už si musíme pořídit na cestách a vzhledem k naší finanční situaci to asi bude ještě hodně zajímavé. A proč jste si na tuto cestu vybral zrovna jedničkovou Fabii? Šlo čistě o výzvu. Na nic jiného nebyly prachy. Ale to musela být docela nepříjemná cesta, že? Ale kdeže, jelo se nám nádherně. To teď se budím ze spaní s pláčem. Ale kdo všechno vlastně byl členem naší expedice? Matyáš je autorem, režisérem a producentem celého dokumentu. Jeho největší zálibou je hraní počítačových her a ježdění autem, bez kterého nevydrží ani den. Dobrý den. Co chcete? Já vás nechci moc obtěžovat, ale mě se pojelo něco v autě, abych třeba se sám podíval, já sám spíchám.
Tak mi to ukažte. No a co myslíš, že s tím je? Podle mě to bude něco v motoru. V motoru. Prdele. A kde se to otvírá? Jo, to musíte vevnitř. Prdele. Podržte mi to tady, prosím. Tady máte, takhle víte. Vejš? To vím, ne. Tam dejte. A musíš teď dolů zase. Teď dolů, jo? Teď dolů? Dobre. Tak, no. Tak, paráda. Jo, už to vidím. No jo, to bude zadní náprava. To jsem si myslel. Jo, tam vzadu. Jo. No, tak jo, no, tak. Ty vole, to je auto, tohleto. No. No vidíš, jako z přítelky něžně a to jde. No, tak mi to tady nechte, tak 2 dny. 2 dny? No, 2 dny. Nezvládli jste to za den? Helejte se, podívejte se, já nemám jenom vás, jako já tady mám plno lidí, takže 2 dny. 2 dny a to ještě nevím, jestli to stihnu. No, tak dobře. Tak za 2 dny. No, za 2 dny si proto přijďte. Někdy kolem 4. 5. hodiny. Budu tu přesně. Yes, I got what I deserve. Didn't know you'd think that I'd forget, or I'd regret. Special love I had for you. Made me blue. All the days became so long. Did you really think I'd do you wrong? Dixie, when I left you. Valentin je spoluautorem a hlavním hercem celého dokumentu. Valentin je velmi vtipný člověk, ale občas si za jeho trapné narážky a divné vtipy zaslouží dostat na bradu. Mežer. Kus radši místo toho trošku ubrat, kamaráde. Teď zkusíme někde zastavit nějaký tady. Počkáme to do nás. Tak tady jde náš srač. Doslova. Nějaká paní telefonuje. Jak se sral, ty ušáku? Výborně. Tak to je dobře. Asi bys měl projít mycí linkou, aby si pořádně umyl prdel. To vám povědět můžu, ale vy tam nemůžete. A já jsem rád, že mě natáčíš. Nevím, jakoby, a jak to? No to je jenom pro zákazníky.
Jo. Tak jestli já tady něco koupím, tak můžu? No, tak to zkuste. Já beru Milku, vole, to je ono, co si dělá. 13 korun, vole. 13 korun za hajzl. Vole. Kupuju týpek, vole, mega šťastný máček za 13 korun, vole. Vrátil mi 2 koruny, samozřejmě jsem to vzal, vole. Ještě abych se mu to nechával. Já jsem měl v plánu, že mu to vemu, vole, ty klíče, zahodím to někam do kanálu, vole. Za celou dobu naší výpravy se na kameru nahrálo spoustu zajímavých rozhovorů. Ale co teprve, když si všichni mysleli, že je kamera vypnutá? Mně se třeba líbil Watermelon. To je taky fajn. Kámo, cokoliv, co je spojeno s tím watermelonem, tak mi připomíná takovou tu žvejku tou melouna, kámo. Yes, ano. Protože všude je takováhle příchuť melouna. Prostě ty žvejky. Ano, souhlasím. Ani meloun tak nechutná, vole, legit meloun. Prostě všechno, co je z příchutí melounu, chutná jak ta zajebaná žvejka. Jo, bohužel vyplo se to, protože jsem myslel, že když to zase na bude natáčet, bohužel hovno. Ne no. Chceš? Chci, jo. Šestopáďolet. Pokud to je normálně jablečný. Co když je to random? Že ty si dostal jablečný a dostanu, vole, strawberry shot. Třeba nevím. Já už jsem si říkal, co to tady kouří, kurva. Nějakej smoke zajebanej. Big smoke. Dobrý den. Jmenuji se František Kamínek a jsem odborník na cestovní ruch. Byl jsem dotázán, abych řekl několik informací o Německu a jeho spolkových zemích. Rád bych začal Německem. Německo je stát na západě Evropy. Sousedící s Francií, Belgií, Nizozemskem, Dánskem, Polskem, Švýcarskem, s Lucemburskem a samozřejmě s Českou republikou. Se kterou mimochodem sdílí největší část svých hranic. Má téměř 85 milionů obyvatel a i přesto, že se jedná o jednu ze surovinově nejchudších zemí, jsou 4. největší ekonomikou světa. Turisty do Německa přivádí například krajina. 1/3 pevninské oblasti Německa je pod zvláštní ochranou jako národní přírodní krajina. 300 000 kilometrů značených turistických cest, více než 76 000 cyklostezek, 104 přírodních parků, 16 národních parků a 16 biosférických rezervací UNESCO. Více než 100 tematických tras a více než 350 klasifikovaných léčebných lázní. A také 13 vinařských regionů. Dále může lákat například pivovarnictví nebo část Alp. Pro nás nejdůležitější informací je fakt, že se Německo dělí do 16 spolkových zemí. Přičemž na naší výpravě se podíváme do její první poloviny. Vypravíme se do východní části Německa. Projedeme Bavorsko, Durinsko, Sasko a Mecklenburské přední Pomořansko. A pokusíme se... A tam se pokusíme dostat k moři. Děkuji, zrovna to tady říkám. To si nemusel. Já jsem tady vypravěč. Promiň. Vole, drž hubu dobrý, tak jako a prostě čum na tu silnici. Prostě řiď a nemil do toho. Teď stojím na křižovatce. Já se s tebe zblázním. Jsme tady, hraniční přechod! Zastav! Tak, vyjeli jsme od hranic a naší první zastávkou je město Hof, který je odsaď asi tak 30 kiláků. A měli bychom tam teda být taky do nějakých 20-25 minut. Teda podle navigátora, já nevím. Jako.
Vlastně to byla nejkratší cesta k přechodu, jaký jsme na naší cestě zažili. Ale paradoxně taky nejdůležitější. Pomyslná čára, která započala naší expedici. Teď nás ovšem čekala větší výzva. Dodržet plán. Nepřijde vám, že váš pořad vykrádá při Báňovi trabanty? Ne. Nějaká inspirace tam určitě bude. Takový pořad jsem schopný vymyslet sám. Pár dílů z toho určitě viděl a přenesl to do našeho dokumentu. Nic tam kradenýho není. A pamatuju si jednu scénu, která vypadala úplně totožně. Možná jedna malá drobnost. A všichni kradou. Všichni dobří umělci kradou. Ale ten námět je velký rip-off. Důležitý rozdíl je v typu auta. Dad si mohl trabanty spravovat, za to my se musíme jenom modlit. Zase můžeme jet i na dálnici, ale to už je sakra výzva. Tak hoši, příležitosti vjezdu do Bavorska mě napadlo, že bych vám mohl říct pár funfaktíků. A taky něco víte o tom regionu, ve kterém se právě nachází. Super. Fakta z Wikipedie. A mě. Poslouchej třeba, jo? To je hrozně zajímavé. Že třeba víš, že naší českou Plzeň uvařili jako první německý sádek Josef Groll. A ten byl původem z Vilshofenu v Bavorsku, což je teda mimochodem tady kousek od nás. A třeba další zajímavost, věděl jsi, odkud jsou Číny? Jasně, z Ameriky. A co s tím to má spojený? To sice jsou z Ameriky, ale zakladatel té společnosti se jmenoval Levi Strauss. A původem byl z Bavorska. Co třeba, jako je zajímavý ještě k tomu, tak on si k tomu vzal francouzskou látku, bavlnu, který se říká denim, a s ní právě v Americe udělal první džíny. A teďka ta firma Levi Strauss & Co. vlastní firmy jako Levi's a takovýhle věci. Jako je to hodně zajímavé. A třeba mám další, nevím. Dále bych pokračoval Bavorskem. Svou popularitu si získalo díky jedinečně čisté přírodě, krásným horám, průzračným jezerům, tradičním lidovým zvykům i perfektní infrastruktuře a lahodnému pivu. Turisty láká ve všech ročních obdobích. Když přimhouříme oči, svobodný německý stát Bavorsko je přibližně stejně velký jako Česká republika. Jak co do rozlohy, tak co do počtu obyvatel. Faktograficky. Hlavním městem je Mnichov s 12,5 miliony obyvatel. Už se konečně nacházíme v Hofu, zdánlivě nezajímavém městě s přibližně 45 000 obyvateli. Za mnou se nachází novogotický kostel Panny Marie. Je vysoký 65 metrů a byl postavený v roce 1864. Jsou tu kompletně zachované novogotické prvky. 4 boční křtitelnice, kazatelna a hlavní oltář. Hele, zrovna se probudilo. Je b***, tam musím... Hallo? Kann ich ein paar Wiener ordnen? Kaufen? Ja. So. Mit Senf oder Ketchup? Ketchup. Bitteschön. Ja, danke. Hallo? Vole. Vypadám na chálku docela, neříkám nic. Tak co to máš, Maty? Vína. Kámo, to je chálka, ty vole. Ja. To je, kámo, a ta bagetka? Zčekni to.
tak jsme si tamhle u Chábra ve stánku za přepočtu asi ty vole 70 korun, ty vole víc možná, za 80 korun, Valdo, co myslíš? Ne, 3,20. Ne, z 2,70 jsem si dal ten nejlevnější. Kolik to je? To je tak 80? Takhle je to chálka, no, ale za 80 korun. Ano. Hallo! Hallo, junger Freund. So, Gesundes neues Jahr. ich habe nicht viel, was? Oh, danke schön. Es ist für dich. Do německého Hofu však nemusí lákat pouze kostely nebo proslulé bratwursty z lokálních stánků. Další zajímavostí například z oblasti kultury může být tato budova, Freiheitshalle. Jedná se o koncertní budovu, která hostila hudební kapacity typu orchestr Glena Millera nebo AC/DC, anebo například kapelu Queen. Další zajímavostí může být například Mezinárodní Hofský filmový festival, který se zde koná již od roku 1967, kdy student Heinz Bádewitz se svými přáteli uspořádali 2,5hodinový filmový festival a nazvali ho První Hofský festival krátkých filmů. Dnes festival trvá 6 dní a je zde prezentováno něco okolo 130 filmů. Tohoto festivalu se také často účastní hvězdy typu Tim Burton nebo Peter Jackson. Máme to? Máme to. Super, už jsme tyhle strojený šoty pěkně s***ou. Maty, kde jsme? Takhle, nevím, kde jsme, nevím, kde parkujeme, ale vím, že je to v tomhle městě a vím, že je to někde, vole, nalevo. Nevím, kde, Tak to ovšem. ale někde to tu je. Kasina automat. Tady dáš lístek. Tady ti vyjede, kolik platíš. A tady dáš do váky. No, jasný. Chápeš? No dobře. Jdeme. Musíme vyjet z parkplacu. Musíme za to zaplatit. A my nevíme, jak za to máš zaplatit. peníze? Samozřejmě, koruny. Nice. Nic nevidím, vole. Dobrý, jak ten lístek? Máš ho u sebe, dal si ti do ruky. A jo. To dublikáš pořád. Abych jsem věděl, vole, že tady mám kopy. Další naší zastávkou byla Gera. Proč jste se alespoň jednou nezastavili v nějakém hlavním městě? To je velice jednoduché. Většinou to bylo dost odlehlé od naší cesty a hlavně cílem naší zábavné, ten dokument, naší zábavné cesty skrze Spolkovou republiku Německo ve Fábii bylo poznat ty lidi v Německu. A to poznáte spíš na maloměstech než na velkoměstech. Vjeli jsme do Gery! Hurá! Nadšení, nadšení. Nadšení! Hurá! Nadšení! Spolková země Durynsko leží v srdci Německa. V minulosti patřilo Durynsko k epicentrum kulturního života. Působili zde takoví velikáni, jako sám Goethe, Bach, Luther a Schiller. Rozmanitou krajinu pokrývají z velké části lesy. Na dně vystupují pohoří Durynský les, Harz, Rhône a Dun, Kyffhauser a Hainich. Durynský les patří turistům a horským kolům. Trasy značené s německou precizností se hodí jak pro náročné sportovce, tak pro začátečníky. Stejně slavná jako Bach a Luther je i durynská klobása na grilu. Trungerschrostwalbruster. Stejně slavná jako Bach a Luther je i durynská klobása na grilu Thuringer Rostbratwurst. Kulinářská specialita
z jemně mletého vepřového masa. Má výraznou chuť díky 14 druhům koření. Gera je město s postavením městského okresu v německé spolkové zemi Durynsko. Po Erfurtu a Jeně se jedná o 3. největší město spolkové země. Tak jsme tady v Géře, v Durynsku. Tak a tady to musím zastavit. Právě jste viděli poslední video záznam z Gery. V následujících chvílích se totiž stalo něco, na co by nejraději všichni z nás zapomněli. Pamatujete si ještě na dotazník, který jsme předkládali Čechům na začátku tohoto dokumentu? To samé jsme měli v plánu na ruby s Němci. Bohužel celý den jsme byli ve skluzu. Nikde, na žádné z našich zastávek nebyl čas se Němců na něco ptát. Když se konečně v Geře naskytla příležitost, chytili jsme ji za pačesy. To jsme ovšem nevěděli, že z plánované 2minutové zastávky se stane 30 minut absolutního pekla. Valentin se totiž zapomněl zeptat na souhlas s natáčením. Celý incident bohužel nikde nahraný nemáme. Jediné, co se mi podařilo ukořistit, byla audionahrávka odpovědí slečny a toho, co incidentu předcházelo. To vše uslyšíte v následující audioukázce. Přeji příjemný poslech. Tak můžeš se ho rovnou zkusit zeptat, já už natáčím. Ne, to ne, ale chybe. Počkej, já jenom přemýšlím, jako vole to. A no asi nebudu říkat, že se natáčí, co? Co to můžeš říct, si myslím. Jestli jsou chvíle, že se natáčí nebo ne. Řekneš, jestli fudí Čechyše dokumentem. Tamhle sedí jedna. Sedící paní, jo? Guten Tag. Sie für etwas fragen? Wir haben, ich komme aus Tschechische Republik und wir haben ein Dokument über Deutschland Regionen und ich habe einfache Fragen für Sie. Möchten Sie antworten? Ja, für wen ist das jetzt? Entschuldigung? Für wen? Es ist für ein Klassendokument. Ich bin nicht so gut in Deutsch, Ja. aber etwas ich verstehe. Was, Sie machen das jetzt für die Klasse? Ja, für die Klasse Warum sind Sie Dokument. jetzt hier? Weil wir möchten das. Mit der Klasse hier oder was? Nein, mit meiner. Ich bin hier mit meiner Freundin. So, die Fragen sind: Was denken Sie über tschechische Leute? Kann ich jetzt nichts sagen. Ich habe jetzt keinen Kontakt zu tschechischen Leuten. Ja. So, Sie kennen Sie, wie typische tschechische Mann aussieht? Mitteleuropäisch. Okay, gut. Und was Automarke fahren Sie? Toyota. Toyota. Und was denken Sie über tschechische Skoda? Jetzt VW für mich. Werde ich jetzt hier gefilmt? Werde ich jetzt Möchten hier Sie, gefilmt? möchten Werde Sie? ich jetzt hier gefilmt? Entschuldigung? Werde ich jetzt hier gefilmt? Ja. Ist es normal, dass er Nee, Kameramann? das ist nicht normal. Da muss Nein. man fragen, kann ich jetzt sofort rufen, ich die Kamera haben. Das Gut, Sam. Ich möchte Sie die möchte Kamera nicht? haben. Ich möchte die Kamera haben. Sie geben mir jetzt sofort die Kamera, ansonsten rufen wir Ja. die Polizei. Nahrávka končí příznačně slovem policaj. V následujících 30 minutách se rozpoutalo peklo. Ne, že by snad byla jedna Němka problém pro 300 chlapáky. Jak jste si ale mohli sami všimnout, chvíli před koncem nahrávky Valentin říká Petrovi, aby šel k nim. A slečna říká, že chce naší kameru. Zde bych rád ocenil našeho kameramana, který jí kameru ihned vydal.
To situaci značně komplikovalo, jelikož jsme záznam nemohli ihned smazat a odejít. Museli jsme čekat, co bude slečna vyžadovat. Tím započalo jedno z nejdelších a nejtěžších vyjednávání, jaké jsem kdy zažil. Osobní vlastnictví v rukách naštvaného Němce není nikdy příjemné, ať už se bavíme o Československu v roce 1939 nebo o mé kameře. Hlavní problém byl, že slečna nechtěla pouze smazat záznam, chtěla navíc zavolat policii, chtěla vidět jméno školy a naše jména. Jméno školy jsem jí řekl jen z toho důvodu, aby se uklidnila. Když po mně chtěla vidět i naše jména, řekl jsem jí, že jí do toho nic není. Když se po chvíli konečně uklidnila, mohl jsem jí kameru vzít, záznam smazat a znovu se omluvit. Poté si všimla i klopového mikrofonu, který měl Valentin přidělaný na svém saku. Slečna neznala technologií portu, si ode mě nechala nakecat, že pokud se vypnou, záznam se smaže. Následně diskuzi opustila a zmizela v ulicích Gary. No co ono, stalo se. Pokračujeme dál. Víš, co je třeba zajímavý na Durinsku, když jsme ještě tady? Jako, ono vlastně totiž původně Durinsko vůbec nesouviselo s Německem. Ono vlastně od 5. století, dokonce od 5. století, byly vlastně původně Durinský království. Potom to nějak rozvrtali Frankové, stalo se z toho vévodství, potom landkrabství, a pak si to rozdělili nějaký 2 rody a jedno vévodství. Ale vlastně to vůbec nepatřilo původně k Německu. Ty kokos, tak to je zajímavé. Z historického hlediska tvoří většinu území moderního Saska-Anhalska většina území bývalé pruské provincie Saska. Nesmí se však zapomenout ani na bývalý spolkový stát Anhalsko. Z názvu těchto dvou hlavních celků je odvozen název dnešní spolkové země. 1. července 1944 rozdělil nacistický režim dosud jednotnou pruskou provincii Sasko, skládající se ze 3 vládních obvodů. Na provincie Halle, Merseburg a Magdeburg. Po spojeneckém obsazení Německa je území pozdějšího Saska-Anhalska začleněno do sovětské okupační zóny Německa. Zkrajte to trochu. Prosím? Zkrajte to. Hranice a velikosti se měnily a měnily, až se změnily do dnešní doby. Jsou kšefty. In diesem Gebäude befanden sich bis zur Zerschlagung der Gewerkschaften durch die Nazis am 2. Mai 1933. Die Büros der Textil- und der Bauarbeitergewerkschaft. No tak jsme konečně dorazili do Weissenfeldců a toto město je významný svým florbalovým týmem se 14 tituly. Ať se Weissenfels může zdát jako víceméně nedůležité město, není tomu tak. V letech 1656 až 1746 bylo město centrem vévodství Sasko-Weissenfels. Toto tvrzení dále podporuje fakt, že se ve městě nachází mnoho významných barokních památek. Z nichž tu nejvýznamnější představuje zámek Neu Augustusburg. Město nadále rozvíjelo například těžba uhlí v 18. století, nebo například obuvnictví, jelikož k roku 1895 bylo evidováno 45 obuvnických závodů,
což je na tak malé město, které má dnes nějakých 40 000 obyvatel, pozoruhodné číslo. Dalším populárním odvětvím bylo, i když je to ve spojitosti poněkud zvláštní, zpracování kožešiny veverky sibiřské. Takže, čauši, my jsme před chvilkou dorazili do Wilsenhofu v Německu, konkrétně to je v jaký spolkový zemi? Ano. Je to Sasko-Anhaltsko, si myslím, teda, ne, jestli to není Sasko, je to Sasko-Anhaltsko. A jako, jelikož už se, vole, za tu dobu stihlo setmít, vole, takže tak jdeme spinkat a vzhledem tomu, že na hotel jsme moc chudí, tak půjdeme spát. Tady já mám v kufru nějaký deky a polštářek, takže se tady uvelebíme. A ráno budeme pokračovat ve Wilsenhofu. Správně? Weissenhofu. Něco takového. Něco takového. Dobré ráno. Pánové. Budíček. Máme 7:36 hodin. Protože jsme se zbudili. Protože se musíme nějak probudit a jít se tady podívat taky, co tu má, ať vole nežádný. Zeptat se na pár otázek, vole. Jo, dobrý. Tak jo. Nabumbej se po ránku, no jo. Nakonec jsme ještě na chvilku usnuli. Když jsme se poté kolem poledne zbudili, zašli jsme si na oběd a prošli jsme si město. Následně už zbývalo jen vyrazit na cestu do Lipska, jenže to už se zase blížil večer. Sasko je německou spolkovou zemí s bohatou historií, krásnými přírodními kouty a zdejší muzejní sbírky skýtají veliké poklady. Kromě hlavního města Drážďan tu najdete další zajímavá města, ale také několik hradů a zámků a nadšení budou i milovníci krajky, nebo třeba železnice. Díky blízkosti českých hranic je poznávání Saska skvělým typem. Lipsko má necelých 600 000 obyvatel a jde o 10. největší německé město. Název města pochází od slova lípa a osadu to založili slovanští osadníci už v 10. století. Z historie je Lipsko známé jako místo, kde se svedla vůbec největší a zároveň rozhodující bitva napoleonských válek, takzvaná bitva národů, která zde má i památník. Za druhé světové války město utržilo nedozírné škody, kdy 60% budov bylo zničeno během spojeneckých bombardování. Významnou kapitolou lidských dějin byla výroba knih, protože se Lipsko stalo v 19. století centrem jejich výroby. Fungovalo tu 1500 firem zabývajících se výrobou knih. Jednou z takových firem byla i firma Baedeker, která se zabývala tvorbou turistických průvodců. A proto se dnes turistickým průvodcům vlastně říká Baedeker. Dojeli jsme do Lipska, k***a. Juhu. No, vole, tady bych to zastavil, vole, ale tady to nezastavil. Vole. Tady ne, no. Kámo, co to je? Kámo, ale to vypadá hezky tady. To jo, no. Akorát tady ten parkhouse, vole. Právě tady asi nevím, vole, kam máš jet. Doleva. Děkuju. Oh shit, to Porsche vedle nás napravo? Stírám, nebo já nevím. No neprší.
No, to se tak neudělá absolutně. Ale je to lepší. Jak je to obrovský. Ty vole, tady. Pozor, podívej se na tenhle úhel. A tamhle panorama Tower, je to napsaný, ale tam vidíš. Kámo, to je fakt office kostel. Ty čemu jde nahoru? A dobrý. Tady se si můžeš tady na dlouhý váhy. Ty krávo. Tak. Tam dáme na to. Ty zase je! Tvoje mati, s tím máte furt něco je, ty vole, já na to Počkej, vole, ty to máš 200 kiláků. Mě úplně radši pěšky než na tomhle. Jo, Co teď budeme dělat? No co asi, musíme to opravit, musíme za ním, pojď. Spolková země Braniborsko se rozkládá na severovýchodě Německa a svým územím obklopuje Berlín. Dovolená za hranicemi Berlína slibuje zámky a zahrady z dob císaře Friedricha. Ne, vole, teď se na to vyser. Jak jako vyser? No prostě se na to vyser teďka. Já na to Tak, jdem za ním, vole, se na to snínem. Valentin měl pravdu. Nebyl to ani první, ani poslední incident, který se nám na naší cestě stal. Ale ani to nebyl důvod nás opustit. Teď jsme ho museli za každou cenu najít. Gib mir dein Geld. Aber Achtung, meine Hand ist Gib mir dein Geld. Ja, klar. Ja, bitte. Dein Geld. Valdo!
Srabe! Fotit invalidů! Přijel jsem, abych tě dostal k moři, tak jak jsem ti na začátku slíbil. Valdo? No. Měli bychom zase natočit nějaký ten dokument. Ne. A proč ne? Teď to bude zábava. Ne. No tak prosím, Valdo. Prosím. Já tak nevím, co můžu dělat, když to nebudem natáčet. Ne. Já už mám absťák. Já potřebuji točit dokument. A co takhle k moři? Co když tě dostanu k moři? Na severu. Hezky dojedeme až na sever. Ano. Děkuji. Nesejde na tom, v čem se lišíme. Ale co máme společného? Tak jedeme, než se setmí. Pojď se podívat. My jsme to dokázali. Potkal si mě ve zvláštním období mého života. A jinak bych si to nepřál. Do německého hofu však nemusí lákat pouze bratwursty anebo proslé kostely. Může vás také zajímat i já ty musím pičo. Dobrý. Sorry, Valdo. Můžem. Stejně slavná jako Bach a Luther je i durinská klobása na grilu Thuringer Rostwarbus. Kulinářská jsem to si řekl blbě. 3, 2, 1, akce. Wiesenfeld. Weizenfeld, ale nevadí. Skoro. Naběhla na nás, dala nám pravý hák, levý hák, sebrala nám kameru a utekla s ní pryč. Valentin, plný agrese, naběhl na ní, schodil jí k zemi, rozmládil jí držku, sebral jí kameru a utek. To se nestalo dobře. Rozmládil Sandru. To se nestalo, jenom to znělo tak dramaticky, že si to nemohu odpustit. Tak momentálně se nacházíme na nejvyšším mrakodrapu Lipsku, teda Lipsku, pravděpodobně nejvyšším mrakodrapu v Lipsku. A jako musím říct, že výhled je tady nádherný a to hlavní, co jsme chtěli říct, je, že vlastně jestli ten dokument vyjde tak, jak vyjde, jak si to plánuje, tak vlastně tenhle ten záběr vůbec nedává smysl. Ono je to totiž jednoduchý, my jsme se nikam tak daleko jako k moři, vole, do Braniborska, nikam, vole, jsme se nedostali. Prostě jsme vás vojebali, jenom proto, aby ty záběry... Je to lež všechno. Aby to bylo jako zase zajímavý na druhou stranu. Věříte? Vy tomu věříte, jak jste hloupí, haha, jak jste hloupí. Ne, tak jako... Sorry, no. No nic, tak se ještě pokochejte, vole, na závěr výhledem a my jdem do takže... Tak díky, no, čau. Rozluč se, jaký, Valdo? Aha, počkej, tak já jsem se rozloučit. Dámy pánové, mějte se, smějte se vám, mám vás rád, dám vám pusu někdy
Někdy, příště, ale spíš jindy. Až se uvidíme. Dobře. Dobře. Tak jo, takže teď si můžeme chodit, vole, a říkat si, co chceme, protože on stejně, vole, zůstal a bude se natáčet záběry. Dáme si svařák? Ale, jakoby u gigamiliardář nejsem, jo. Aha, to je pravda. Ono jako ten svařák na mrakodrapu je pěkně drahý. Ale v Německu, pozor, v Německu ještě. Pozor, v Lipsku, jednom z největších měst tady, pozor. Jo, dobrý, táhneme. Tak pro případ, že jsem všechny ostatní zdravice, který jsem teď natočil, vystřihnul, tak vás znovu zdravím. Děkuji, že jste se podívali na tenhle remaster, remake, mluvím ke všem 60 lidem, kteří nejsou z mého okolí. A ty, co jsou z mého okolí, ty vás taky zdravím. Vás konkrétně, protože jinak by to nebylo sledovaný vůbec, kromě těch 60 lidí. Už jsou to přeci jenom asi 2 roky nebo 2,5 roku, co jsme to natáčeli a od té doby jsem si furt říkal, chtělo by to trošičku předělat. Tenhle ten remaster nebo ten remake jde primárně o vystřihnutí záběrů, který nám nepřišly až tak důležitý. Hráli jsme si trošku se zvukem, který teda jako v originálu byl poněkud zvláštní, protože to tam trošku haprovalo, byly tam hlasitý části, potichý části a nějak nám to nešlo úplně doladit, protože protože jsem kretén a blbě už jsem jako pospíchal na to vydání. No ještě vám musím oznámit jednu smutnou zprávu, co se tohle týče. Minulý týden nás opustil náš nejvěrnější člen. Poněkud nepříjemných okolností. Naše jedničková Fabie prostě se rozbila a nevypadá to s ní úplně dobře. Myslím si, že je to jako konec. Musíme se posunout. Vím, že ona sama by prostě chtěla, aby jsme se bavili, aby jsme zažívali dobrodružství i bez ní a proto plánujeme další projekt, ve kterém už teda nebude zářit pravděpodobně naše hvězdná Fabie a já doufám, že to bude ale i tak kvalitní dílo, takže čest druhému padlému autu naší kolonie nikdy nezapomeneme.